Takže, čau lidi, vítám vás na dalšího let's playe, třetího, čtvrtého. Počkejte, teď se omlouvám. No. Co se děje? Nevím, co se děje. Mlbne to. Tak. Jdeme na tu těžbu. Bohužel to bude také nudná část. Teď nevím, jaké si automatické rozpoznávání mě to píše. Nevím, co s tím je. A dneska se podívám do vesničky. A já jsem o té vesničce slyšel, nebo díval jsem se na video, že v 1.9, nevím jestli vyšla už, že v 1.9 je v té vesničce budou i tito. Tací, dá se říct, lidi. Ale asi s námi nebudou komunikovat, jako na to už je moc na Minecraft. Ten mod se jmenuje Moulinair. Myslím, že francouzský název to je. Uděláme si louče. Pardon, teďka ze začátku. Je to blblo. No, blbne možná ještě do posud. No. Tak, asi už půjdu dolů. Dolů a dolů. A prostě si já si udělám ještě. Nevím, co si udělám. To už se smívá. Co? Tak já musím rychle spát, ale... Já nebudu těžit a pak, aby mě tam došel creeper zvenku a vybuchl. Pardon. No. Doufejme, že toto video se natočí. Jestli se nenatočí, tak to je v pytli. No a... Jdeme. Ten začátek byl takový divný, nepovedený. Teďka já jsem natáčel furt videa a teďka mě něco napsalo. Nenalezená kamera. Tak to bylo. Nenalezená aktivní kamera. Jsem si řekl, no to je v pytli. Tak jsem klikl na to YouTube. A... Tak jakoby nebyla tam žádná pauza. No, nebudeme to už řešit. Nebo to by bylo na dlouho řešení. A půjdem těžit. Tady můžete vidět nádherné uhlí. Tak jak mě dojde, tak mě musíte říct. Že jsou blbý a že mám jak je důl, tak na té skále. Jestli ho do té doby nevytěžím, ale... Všechny to je tající. No. Tak, udělám si... Co udělám? Jo. Tak. A udělám si... Tak. Na. Tak. Hop. Takže takhle. A lopatku. Ne metličku a lopatku, ale lopatu. A jdeme kopat. No, hlina se mi nechce kopat, ale zrovna taký blbý úsek. No, konečně. Tak. Jak se dívám na čas? No tak asi natočím ještě jedno video, doufejme, a potom
Železo. Potom zase někdy. Konečně. A kolik? Tam bude aspoň 8 kusů. No. 5 kusů. Ale to vůbec nevadí. Teda 6 kusů, no. Paráda. No, chtěl bych najít ještě železo. No, zrovna. Já si udělám teďka rovnou chodbu. Tak. Si dám... A, uhlí! Uhlí se mi hodí. Moc, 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 moc. Teď to budu prokopávat celé. Tady bude rozkopané. Ale asi mě to vůbec nevadí, nevím, vadí mě to, nevadí, nevím. Každému by to asi vadilo. Ale uhlí... Uhlí nevadí, ale... Jak to je rozkopané pak celé, já vám tady dám louč, abyste viděli, co dělám. Kdyby nebyl tajný špion. Ale co to? No, teď si tuto část zakopu. Ty brdio, to bude dlouhé. Já nechci spadnout do lávy. Jsem tak jednou spadl, měl jsem u sebe strašně dobré věci. A bylo po nich. Tak nechtěl bych, aby se mi to opakovalo ještě při videu. Jaké jsme hloupce? Jo, teďka, když zmáčknete F3, jsem vám zapomněl říct. No, tak to vám neukazuje, zombíky. Ale ukazuje vám to jenom X-ko, Y a F-ko, jakože souřadnice, kde jste. Já potřebuji I-čko, 55, tak to ještě tam nejsou ty. Diamanty ani zlato. Myslím, že pod 20 jsou, teda pod 20 jsou ty zlato, myslím, že, nevím, nepamatuju si to úplně přesně. A pod 15 nebo 16 jsou diamanty. Nevím, jestli to tak je doopravdy myšlené, nebo já, ale nevím, kolik mám kamení. Se podívám. O, pěkné. Drsná muzika. Budu děkovat za shlédnutí, za odběry. Budu děkovat, když budu mít 10 odběrů. Takže 8, no už 9 minut natáčím, z toho 2 minuty jsem promeškal načítáním, tak jestli se mi toto video načete, to jako nahraje, tak budu děkovat. No. Mám dost kamení, strašně moc, co se mi líbí. Asi už nevidíte, tak já vám tady dám louč. A já si myslím, typuju, že jak dojdu na povrch, bude tma. Bude venku tma jak v pytli. Thank you.
vypadá to, že dřív než já najdu 16 aspoň železa, tak mě skončí krumpáč. A to jsem měl 3 krumpáče. No, dám sem prostě louč. A jdu kopat dál. Aspoň budu mít moc kamení. Takže... No, už jenom 4 minuty. 4 minuty, jo. Tak ještě trochu a udám zase... No, ale já už zase půjdu na povrch. Sice 6 železa je... celkem málo. Ale... Oh. Já, tak tady ještě si to takhle udělám. Tak. A jdu. A jdu, a jdu, a jdu. Pojď sem. Hele, no za chvilku bude tma. Já už natáčím ještě 3 minuty. Tak 6 železa, to mě asi bude stačit na nůžky, abych mohl střihat ovce a kýbl. Vlastně jeden kýbl, jedny nůžky, 5 železa, zbyde mi jedno železo. Kdyby měl spokletou ty to. No, tak já jedám někam do stínu. Třeba sem. Ty. Jo, sem. Myslím, že ve stínu rostou víc. No. Ještě mám čas. Takže. Rozstavím si. Tak. A asi si uklidím kamení. Což ho mám kotelně dost. To je lepší. No, kotelně nemám, ale hodně ho mám. A začíná večer. Takže možná ještě... No, začíná večer, takže příští ráno se rozloučíme. To mě chybí ještě 2 minuty. Kus? No, furt nic. Pak si alespoň, no, kašlu. A, pak si vyhážu. No, už začíná měsíček, takže, ne. Tak. A zbývá mi minuta, teď bude, doufám, minutové rozloučení. Takže jsem rád, že jste se na toto video dívali. V příštím díle nepůjdeme těžit, no možná, ale spíš ne. V příštím díle půjdeme k tamtou městečku a možná si uděláme, buď si přestavíme tento barák, anebo si uděláme nový. No, ještě půl minuty, ne, ještě minutu. No. Takže, čau lidi a zase někdy se uvidíme. Ahoj. No ještě ne, ahoj. Takže...
asi se rozloučíme. Chvilku to trvá. Takže já myslím, že konec. Čau.